Cyklistický závod horských kol s názvem XC Vysoká se konal v sobotu 15. června. Jede se 5 kol, 4-kilometrový okruh. Prezentace a start proběhl v areálu před střelnicí Richtou. Jelo se okolo Louky pod Vysokou, okolo osady Světce a okolo školy vlastně ve Světcích nahoře a okolo rozhledny, potom po sjezdovce dolů a zase nahoru. Jednalo se o druhý ročník tohoto závodu. Bohužel startujících oproti loňsku ubylo. Minulý rok bylo 27 účastníků, letos 16. Hlavní pořadatelka akce zklamání z nižší účasti na závodech necítila. Já jsem ráda, že aspoň někdo přijel, i kdyby to byl jeden člověk, tak to se furt počítá. Já hlavně jsem ráda, že vyšlo počasí a že se lidi budou bavit. A lidi se opravdu dobře bavili, počasí cyklistice přálo. Jak již bylo řečeno, jel se 5x4-kilometrový okruh. Který úsek na okruhu byl pro závodníky nejtěžší? Určitě stoupání ke škole, bych řekla. Po asfaltu, to je asi nejhorší úsek, co tam je, tam se rozhodne vždycky. Závodu se stejně jako loni zúčastnili pouze muži. Bohužel opět žádná žena nepřijela, doufám, že příští ročník se nějaká dostaví. Novinkou letošního ročníku závodu XC Vysoká měla být dětská výjížďka v okolí Richty. Žádný děti nedorazily, ale třeba příští ročník přijede víc o to. Vítěz loňského ročníku Libor Morgenstein ani letos nezaváhal a s obrovským náskokem letošní ročník vyhrál. Tleskejte! Tak já jsem si dvě kola jel s klukama, jakoby aby jsme se prostě projeli, zahřáli a pak jsem si jel už svoje tempo od třetího. Myslím si, že v tom třetím jsem si dal asi nejvíc, pak už jsem tak nějak dojížděl ve svým normálním tempu, řekněme. Zajímalo nás, jak se vítězi závodu v této sezóně sportovně daří. Zatím se mi daří dobře. Asi největší úspěch v této sezóně na Králi Šumavy, na té střední trati 75-kilometrový jsem zajel třetí místo celkově. Začal jsem jakoby hodně spokojený. A jaké závody Libora ještě letos čekají? Tak ono jich je spousta ještě. Myslím, jeden z těch největších kolo pro život v Plzni, ten bude v září. A ve stupně v srpnu tam je mistrovství plzeňského kraje v cross country, tak to asi bude taky ještě jeden z velkých závodů. Pro vítěze máme poukazy do sportu, medaile, ceny, hlavně na kolo. Pořadatelé věří, že na start tohoto sice náročného, ale krásného závodu se příští rok přihlásí více závodníků než letos.